Děkuji, pane předsedající. Milý Tomasi, milý Svetoslave, děkuji za spolupráci. Naší pozitivní spolupráce si velmi vážím už od začátku, od jednání výboru až po završení na trialogu. Říká se, že nejlepším způsobem, jak předvídat budoucnost, je ji vytvářet. Pokud se zajímáme o budoucí potřeby trhu práce, tak to podle mne platí dvojnásob. Prosperita Evropy závisí na jejím největším bohatství. A nejsou to nerostné zdroje ani nejmodernější technologie, ale jsme to my, Evropané, kteří tady žijeme a pracujeme. V rychle se měnícím globálním světě budou motorem naší konkurenceschopnosti hlavně naše dovednosti. Proto tak záleží na připravenosti absolventů, nebo díky svému uplatnění na trhu práce budou moci vykonávat zajímavou a kvalifikovanou práci a vést lepší život. Nová verze Europassu, přizpůsobená novým technologiím a specifickým potřebám, je odpovědí na to, jak dovednosti lidí ještě více podpořit a zviditelnit. S novým Europassem budou moci snadněji prezentovat své dovednosti a kvalifikace a vybírat si z nabídek práce po celé Evropě. Europass je významným nástrojem k podpoře pracovní mobility. Cestování za prací je důležitým řešením snižování nezaměstnanosti, zejména u mladých lidí, která je v některých zemích a některých regionech alarmující. Domnívám se, že potenciál pracovní mobility zůstává v Evropě stále nevyužitý. Měli bychom tedy mladé Evropany více podporovat, aby získávali nejen studijní, ale i pracovní zkušenosti v zahraničí. Vyjet za hranice pohodlí a jistoty domova a obstát v zahraniční konkurenci jim dodá sebevědomí a rozhled. A právě takové Evropany potřebujeme.